Obyčejná sklenička se rozbije. Jsou už všechny vymlácený. Zázrak. No? No prostě nerozbitná sklenička. Skleničky. No jo, ty už jsme potřebovali jako sůl. A teď něco pro maminku od tatínka. Tato, celý rok jsme u stolu 4. Mám jich ještě 5. Skleničky. A řekli, všichni jsou vymlácené. Jsou lehký. Já jsem v životě něco takového nevěděl. Co pak se stane, když hodíš obyčejnou skleničku na zem? No rozfláká se. To bylo málo. Tak málo říkáš. Jestli pak si všimla něčeho zvláštního na těch skleničkách? A skláři nebudou mít co žrát. A komu tím prospějete, co? V druhé straně